Nanoden je vlastně součást našeho projektu Česko je nano, kde se snažíme ukázat široké veřejnosti, že jsme v nanotechnologiích pionýři, supermani, že jsme jeden ze světových inkubátorů nanotechnologií. A ten Nanoden, to je vlastně taková jednodenní akce, která chce takovým hravým způsobem široké veřejnosti ukázat nanotechnologické produkty, aby si mohli prohlédnout, vyzkoušet, ať už jsou to lůžkoviny s nanovláknovou membránou proti roztočům, nebo chytré nátěry, které čistí vzduch, oblečení s nanočásticemi stříbra, které odstraňují zápach z potu, nebo je to kosmetika, která pomocí nanovláken dokáže vyhladit vrásky doslova v desítkách minut. Tak to všechno je tady k vidění, ale i k vyzkoušení. Máme tady v nabídce novou řadu pro veterinární ošetřování. Jsou to produkty, které vznikly z výzkumného projektu s Olomouckou univerzitou Palackého. Slouží k hojení a léčení ran a různých nemocí a neduhů u zvířat. Tenhle produkt se jmenuje NanoCleaner, síťka proti hmyzu. Slouží pouze jako základní vrstva, na kterou je speciálním patentovaným postupem nanesena vrstva nanovláken, která dokáže zachytávat viry, pachy, bakterie, alergeny. V podstatě do místnosti, kde okno je opatřeno NanoCleanerem, z vnějšího prostředí nedostávají žádné nečistoty ani škodliviny. Vidíme je výroba nanovláken pomocí střídavého proudu, kdy díky napětí, které je na elektrodě, dochází k vytahování vlákna z roztoku polymeru. Díky tomu, že tam vzniká Coulombova síla, která vytahuje vlákna, protože narušuje povrchové napětí té kapaliny. Tak já jsem ze společnosti ContiPro a představujeme tady naši kosmetickou surovinu, která je založená na nanovláknech kyseliny hyaluronové. Veřejnosti zná jako látku hodnou pro vyhlazení vrásek a pro regeneraci pleti. My tady máme úplně novou formu kyseliny hyaluronové, není to krém nebo gel. Nanovlákna tady zobrazená mají tloušťku zhruba 1000x menší než je lidský vlas. A přesně tahle ta struktura je nanesená tady na té masce. Jde o velmi tenkou vrstvu, která je křehká, takže tady je ještě nosná textilie. Voda z prasečí kejdy. Dobrá.